Jo, vy jste mě před chvílí hledal, tady říkal někdo, že jste já jsem se jenom chtěl zeptat, vy neznáte náhodou nějakou hezkou hádanku? Hádanku, jo. Hádanku, klukce na mě vždycky hádanky vítejšího domů. No jo. A já žádnou neznám přeci, no že, jo, ale vy jste takovej. Co bych vám tak... Jo, tak třeba tuhle tu můžete hned hádat se mnou. No, říkejte, já hádám taky tak, rád. Tak kdo to je? No. Tak není to můj bratr. Aha. Není to ani moje sestra. No. A přitom je to dítě mého otce a mé matky. Kdo to je? Jak to bylo ještě jednou? No tak, tak není to ani můj bratr. Ani váš bratr, no. Ani moje sestra. No. A přitom je to dítě mého otce a mé matky. No, kdo je to? Tak moment, tak říkáte, že to není ani máš bratr, že jo? To není bratr. Ne, ne, ne. Sestra to taky není, říkáte, sestra? Sestra to není? Ale no tak. Co? Sestra to ne, ne, ale to je těžká hádanka tohle, to je sakra těžká hádanka. To není těžká hádanka, to vám uhodne každé dítě. Co? No tak moment, tak ještě jednou, tak říkáte, že to není ani váš bratr? Ne. Jste říkal, že jo? Není to ani vaše sestra? To není? Ani nějak, že by to byly třeba, to je ale těžká hádanka, to já neuhodnu tohle. A vy víte, kdo to je? To víte, že jo. A kde je to teda? To přece není z těžkého, to uhodne každé dítě. No tak kdo to je? To je logicky, podívejte se. Když to není ani můj bratr, no, ani moje sestra, no, a přece je to dítě mého otce a mé matky, no tak kdo to může být? No já, kdo to může být? No. No to jsem já přece. Vy? No ovšem, že ano. Jo, tak vy, no jo, vy no, jste vy přeci, no. No jo. To jste přímo, vy jste to. No, to je pravda, já bych nikdy neřekl, že jste dítětem vaší matky a vaše otce. No jo. Jste měl ale štěstí, to vám řeknu, ale to je těžká, to je rafinovaná, ale to by tak hned někdo neuhod, to vám to řekl. Není těžká hádanka. To by tak hned někdo neuhod. To vám uhodne každé dítě, to je tak. Tomu nevěřte, to není také. Tak dávejte pozor, já to sválně tu hádanku dám tady tej slečně, jestli to uhodne. Dávejte pozor. To není slečna. Co? To je pan Řehulka. Panu Řehulkovi to dám, toho slečnu panu Řehulkovi, jestli to uhodne. Dávejte to zkuste. Promiňte, že se tak do vás míchám. Ne, nic prosím. Ale my jsme tady měli s kolegou zrovna takovou rafinovanou hádanku, víte? Já bych vám chtěl říct, jestli ji uhodnete. No to zkuste, já mám hádanky strašně rád. No tak já to pozor. Řekněte to. Tak, no. Řekněte mě, kdo to je. Jo. Není to ani nějak tady, že by to byl třeba tohle, nebo víte, takhle bratr, nebo to není, a ani sestra, ne, nic takového to není. A přece je to, to je právě ten, přece je to dítě, vlastní dítě de svých rodičů. Kdo to je, mě řekne. No to já nerozumím, co tím máte na mysli. Jako vidíte, nemá tušení, co vám říká. To není tak jednoduchý. Si vás tomu musíte říct pořádně, přesně mu to musíte říct. Přesně. No, přesně. Tak počkej, tak moment. Tak já vám to řeknu ještě trochu přesněji, ale abyste to snad konečně pochopíte. Tak řekněte mi, co to je. Není to ani nějak, že by to byl tadyhle ten, nebo sestra, nebo bratr, nebo tak, víte, nebo žádný z příbuzných, nebo jo, to není. Skor tchyně, nebo tak, to vůbec nepřichází. Jo. A přece je to, i když to není žádný příbuzný, je to dítě, vlastní narozený dítě se tady svých rodičů, teda hlavně svý matky. Kdo to je, mě řeknete. To se nezlobte, já nechápu, co vlastně tím chcete říct. Víte, nemá tušení, co vám říkal, tohle není tak jednoduché. No jo, ale pane Rejda, vy z toho děláte guláš, to musíte říct přesně. Podívejte se, já vám to budu předříkávat slovo od slova, no, a vy to po mně opakujete. No tak dobře, tak moment, já vám to řeknu ještě jednou, snad to konečně poho, slovo od slova. Tak David, no David, pozor, tak není to ani můj bratr. Tak, není to ani můj bratr. Ani váš bratr. Není to ani moje sestra. Není to ani moje sestra. Přece je to dítě mého otce. A přece je to dítě mého otce a mé matky. Kdo to je? To je hádanka, to je tak lehký, že se na to stydím odpovědět. No prosím, tak prosím, kdo to je teda? Samozřejmě, že vy.
Vidíte, nemá tušení, co vám říkal, to není. Kde pak to přece nejsem já? No všem, že to jste vy. Ale kde pak já to právě nejsem. No tak a když to nejste vy, tak kdo jiný by to byl? No kdo to je tady, pan Šlaušek? No vidíte, nemá tušení, co vám říkal. Oh.